Eduard Kachlička. Důchodce, který nikdy nespí. Nikdy nespí. Úřad sociálního zabezpečení, dobrý den. Kachlička, dobrý den, to je sociálka? Ano, co potřebujete? Důchod. Prosím? No, už jsem nedostal 30 let důchod, jak je možný tohleto? Počkejte, nadiktujte mi vaše rodné číslo. Tak, 32, ano. 03, ano. 28, uh-huh. 19, 44. Aha, pan Kachlička. No, Kachlička, Rápotice. Aha, no, pane Kachlička, já tady mám napsáno, že jste měl být do roku 2021 mrtvý. Jak mrtvý? No, měl jste to stanovený do března 2021. Pak jste se měl dostavit na ukončení, to se dívám, že jste taky neudělal, takže vám ten důchod prostě nechodí. Aha, no tak mi to snad nějak doplatíte, ne? No podívejte, pane Kachlička, stavte se tady za náma a dořešíme to, ano? Aha, no a co si má vzít sebou? Vemte si doklady hlavně, nějaký tmavý oblečení a hlavně poslední vůli, pane Kachlička. Dobře, no hlavně, aby se to nějak dotáhlo do konce, no, víte? No, to dotáhnem, to se nebojte. Protože spravedlnost přece musí být. No, jak říkáte, přesně tak. Tak se stavte za náma, ano? Počítám s tím, tak se budu těšit. No, to se těšte. Naschledanou. Eduard Kachlička na Hit Radio Magic.